jsem Michal Dvořák, soundtrack Poděbrady. A tohle je Bavorák, ale ne tak obyčejný Bavorák, to je Bavorák od Karteku. Abyste tomu rozuměli, Kartek je totiž jedním z hlavních partnerů našeho festivalu, kde se toho moc vážíme. C jako cool, A jako ambice, R jako radost, T jako technologie, E jako energie, no a C jako kvalita. Kvalita samozřejmě. Takže těšíme se na vás na konci prázdnin, soundtrack Poděbrady 26. až 29. srpna. Bude to fajn.